V Mixer Show tady máme teda už naše hosty, který jsme před chvilkou představili tím, že nás porazili v naší hře. Ale jenom třikrát. Jenom třikrát, nedá se svítit. Milan Peroutka, taky Mariana Prachařová. S tím teda, že vy máte jasnou spojitost. Z Babology. Z Babology. Mm-hmm. Máte svůj nějaký nápoj, že jo? Mm-hmm. Jak se to jmenuje? Battle Tea. Battle Tea. Mm-hmm. Battle Tea, to znamená, že Milan připravil nějakou příchuť. Ten má teďka Zbyňor. Hele, jsme v televizi. Jste v televizi, no. Budete slavní. Jsme měli focení právě. To bylo hezký. No a já mám příchuť teda Mariány a je teda moc dobrý. Jako to. Děkuju, no tak jsem míchala s láskou. Ještě se zeptám, vy budete určitě znalci. Jsou to ty samé skleničky, jako byly v Pelíškách, takže když s nima šlehnu vozem, tak se to nerozbije? Ne, nejsou. Můžu potvrdit, nedávno jsem si vyzvedl bubble tea, spadlo mi to na zem a šel jsem pro další. Dobrá, probereme to, dostaneme se na to, navíc pro vás budeme mít skvělou soutěž, tak se určitě dívejte. Teď jdeme ale na telefon, protože nás čeká muzika na přání. Na drátě je teďka kdo, halo? Petra, ahoj. Peťulo, ty asi uděláš velkou radost právě naší slečně, která přišla na návštěvu, je to Mariana. Ona zbožňuje Justina Biebera a ty si ho chtěla zahrát, vej? No, jako docela. No tak povídej teda, komu to bude? Lence. No, tak byla to písnička What Do You Mean, no. Ale jaký vysmátá. Dobrý výběr. Tak to máme. Ale hosti ti to chválí, prej skvělý výběr, my ti to hrajeme a měj se krásně. Čau, ahoj. Čau. Děkuju, ahoj. Slibovali jsme soutěž z Babology a taky, že to tak uděláme. Nebojte se nic, budete mít možnost vyhrát nejenom prostě takový balíčky cen, ale taky tady máme vouchery třeba na 5 kilo. Ale hned na úvod, protože tady máme takový dvě tváře, právě nový tváře. Nápoje. Tak je to Milan Peroutka, taky Mariana Prachařová. Prosím vás, dost často se teď řešilo právě to kolem Babology, takže se vás samozřejmě musíme zeptat, to by bylo, aby nebylo. Z jakého složení jsou ty brčka? ty brčka? No. Nemáš odpověď, Milane, viď? Zákazná otázka. Na to se mě ještě žádný redaktor nezeptal. Na zbytek jsem byl připravený právě docela. Ale zase jiný. Já jsem na to byl tak připravený, že mám takový dvouminutový telefonní monolog. Jo, ale jak nám vysvětlíš, ale nechci se o tom asi jak nám vysvětlíš tu modrou barvu brčka, jo? To není přírodní, ne? Ale v pohodě, ale to je výtažek z nebe. Když jsme u toho, tak ty jsi ale měl nějaký hovor, ne? Od moderátora, který do toho teď jako dosraje. No. A? Tuna. Řeknem to na rovinu. A jak to teda bylo? No, a co? Tě no, jako jestli to proběhlo v pohodě, ten hovor. Co jste řešili? Jestli já nevím, jako celkově, kdy ti vol, v kolik? Nevyrušil mě při obědě. Vyrušil mě, já mám teď zkouškový období, takže já jsem vlastně na chvíli měl prostě rozbitý, no na chvíli, asi půl hodinky jsme si povídali. Leč pak mi došlo, že jsem se nebavil s kamarádem, ale přece jenom novinářem, takže jsem si říkal, co z toho asi vzejde. Nicméně já jsem hodně si toho bubble tea sledu, prostě piju to už dlouho a tak dále, takže ty kauzy jsem znal. A znal jsem i samozřejmě všechno, z čeho to je a tak dále, takže já jsem byl docela připravený na tyhle otázky, takže jsem mu tam vyšvihl právě dvouminutovou úvahu, která nakonec tam stačila, ale co bych vám k tomu ještě řekl? Já tam je v plazmě video, totiž všechno máme, připravujete ty čaje, že úplně, no. Prostě všechno to tam je. Takže dost se to změnilo vlastně od těch začátků, dá se říct. No, já si myslím, že je to celkově, protože Babology má šikovně postavený marketing a je hodně vidět, tak zároveň všechny věci, které jsou s tím spojené, jsou taky vidět. Takže já si myslím, že je to trošku uměle nafouknutý to všechno. A já jsem právě po tom, co vznikly ty kauzy všechny, tak já jsem moderoval jednu akci, kde dávali nějaký ajstíčka zdarma. A tam jsem si říkal, to já jsem tak naštvaný, v tom ajstíčku nebyl ani čaj a tohle to je fakt většina vlastně vylouhovaného čaje, který je ochucený sirupem podle toho, co si vybereš. Mm-hmm. My jsme s Mariánkou teď dostali právě možnost mít svoji edici, která tam je v lednu. Namíchali jsme si tam to, co jsme chtěli, aby nám to chutnalo. Jsme s tím maximálně spokojení. Leč... Mariánka má lepší. Já. No. No, a to, jmenuje se to právě Battle Tea, což spočívá v tom, že jako zápasíme, kdo bude mít lepší příchuť. Já si dávám vždycky Mariánku, Mariánka mi vždycky posílá, že si dává mě. Marko, počkej, já to tady všechno. To si nedáváš. Takže ty připravuješ čaj a dáváš si Mariánku? Ne, tohle fakt ne. Ne, jako je to zvláštní, že jdeš do toho obchodu, do Babology a říkáš, tak já bych si dal jednu Mariánku. Takže oni mi říkali, že Mildu si nedáte.
Bubble Joe se posunul v tom, že si prostě můžete tam dát Mariánku. No právě už nemusí tam někdo říkat, že chce Bubble Tea, ale řekne Mariánku nebo Milana a je to hotový. No nicméně dneska v 5 hodin teda poprvý zkusí Bubble Joe udělat na svém Facebooku takový hlasování online, kde vlastně se bude hlasovat o tom, kdo má radši jakou příchuť. Všichni víme, jak to dopadne, tak že jo? Samozřejmě. Jak to, Mariánka? Já jsem říkal, že jí dám taky hlas. Já mu dám taky hlas, tak nebudu jako zlá. Ať to dopadne jakkoliv, tak nic. Hlavně my, když jsme teda spolu, jak tady vidíte v televizi, ještě chutnali ty drinky. My jsme dostali několik vlastně možností a variant z toho, co jsme nahlásili, že nám chutná. A my jsme si fakt řekli, že si řekneme na rovinu, prostě se nám to chutná. Radili jsme si i vzájemně o těch našich příchutích. Takže prostě jste si do toho trošku kecali. Takže jmenuje se to Battle Tea, ale nervali jsme se. A my jsme tady slibovali soutěže, takže bude nějaká instagramová, je to tak? Je instagramová, že se vlastně můžou lidi fotit s naším drinkem, přidat hashtag Battle Tea a my pak se vybere 10, který si s náma vlastně ten drink namíchají a setkají se s náma. To je jedno, jak se vyfotí prostě s nějak blízkou s tím čajem. Je to čajem. Jedno, no. Hashtag prostě. Hashtag Battle Tea a 10 a je to, vás. A je to, a je to. A potom máme teď aktuální soutěž, to hrajeme teď hned, takže se podívejte na ty ceny. Máme tady teda voucher na 500 pro jednoho z vás, teda pro tři z vás. Tři nakonec. Herníček. A nežerem, tři. Kosmetický balíček od Bubbleology, takže hodně moc cen pro tři z vás. A říkal jsi, že jsou tam ty vouchery? Ano, na 500. No, to je dobrý, to je dobrý. To je hodně v pohodě. Děkujeme za info. To je hodně. Samozřejmě máme pro vás soutěžní otázku, dost záludnou a dost těžkou. Jak se vlastně ten... čaj můžu říkat, ne? Čaj, no má čaj. Vlastně. Prostě jmenuje, čaj, o kterém tady celou vás. Dobu mluvíme. Dáme vám možnosti. Za prvé, za A, couple tea. Couple tea. Za B, battle tea. A za C, tuna tea. Jo, takže prostě pište přes webový formulář očka, uvidíme, jak to dopadne, uvidíme teda, kdo odpoví správně a tři z vás se můžou těšit na tenhle ten super balík ten. Očko TV, naše stránky, tam je ten webový formulář. No a my jdeme hrát na přání, bude to Riana a tu zahráme pro manželku Nikču Formanovou. Tak jo, tak hrajeme. Mixer Show jsme rozjeli takovou soutěž, kdy jste měli za úkol odpovědět, jak se vlastně jmenuje ten novej čaj, na kterým se taky, co se týče tváře a různého chystání, podílí náš host Milan Peroutka. Možná bych měl začít slečnou, to je Mariana Prachařová. Pardon. A správně odpověděli lidi, kteří odpovídali, že Battle Tea, s tím teda, že jsme říkali, že tři z vás dostanou balíček cen, nějaký poukaz na 500 korun, k tomu tady nějaký klíčenky, hrníčky a tak dále. Kosmetický balíček. Toto, tamto a výher. Tři jsou teda Jaroslav Aubrecht, Veris Meškalová a Radka Kotlářová. Gratulujeme. Gratulujeme. Je to vaše a teď se přesuneme ještě k vám teda dvěma. Pojďme připomenout ještě ten Instagram. Co teda člověk musí udělat pro to, aby se s váma setkal a vyhrál ještě nějaký ceny? No, stačí vlastně vyfotit fotku jakkoliv s nějakým tím naším drinkem a přidat hashtag Battle Tea. A potom se vlastně vybere 10. Co když se vyfotí někdo s úplně jiným drinkem? No, no tak diskvalifikace. Samozřejmě od Bubbleology. Ale je pravda, že to asi nepoznáme. Já nevím, no. Nepoznáme. Tak zhruba asi podle té barvy, no. Pozor, Milan má odhad na barvu. Neskutečně. Jo, Mariánka ho má takový oranžovější. Vůbec to není oranžová a oranžová. Vidíš to světlejší je Mariánka? Tohle tady moc obecně prej chlapi mají problémy s barvama. Protože, není to lososová, prosím tě, tohle. Možná bychom mohli říct, co tam máme v tom našem drinku, ne? Jak jsme si to poskládali. A, tak vlastně v tom mým drinku, chytně to ještě. Jo, dobře, promiň, no. Tak Milane, ten můj drink, prosím tě, až to budeš chutnat, ne ten druhý. Milane, Peroutko tváří tady toho čaje. Tak tam je jahoda, grapefruit a lemongrass. To je všechno? To je všechno. A co je jasmínový čaj? A co je tady, prosím? Počkej, já mám dotaz. Co to je lemongrass? Lemongrass, to je citronová tráva. Já jsem si to právě přeložil a nevěděl jsem, jestli je to pravda. Je to tak. Normálně tráva citronová. No, normálně trávu vezmeš. Tuhle chvilku se teda přesuneme. Na strouháš. Přesuneme se k tomu teda... Ale to není můj. Výhernímu. Ano, ano, a ten k tomu výhernímu. Tak tam je marakuja, ananas a skořice. Mara co? Marakuja. Passion fruit, neboli. Marakuja. Ježišmarja, mluvte česky. Latinský výrazy neznáme. Dobrá, tak jo, takže určitě můžete zasoutěžit, to je jasný. A my dáme asi na facebookovou soutěž, musíme připomenout. Aha. Facebookový hlasování. To bude v 5 hodin dneska. Dneska v 5 hodin máme s tou úplně nervy na dranc. Bude to online hlasování a bude se tam právě dávat, jestli Mariánka nebo já. No. Tak uvidíme. No. Uvidíme.
Dobrá. Poslední slova pro ty, co budou hlasovat. Jako, víš, jak jsou vždycky ty prezidenti, víš, jak mají vždycky poslední výzvu, poslední jako slova, jak oslovit svý voliče, tak začneme u tebe. Řekni něco svým voličům. Tak já bych vás chtěla poprosit, abyste hlasovali pro můj drink, protože je lepší. Tak to by mohl říct každý, ale dobře. K tomu bych nemohla, k tomu nic jiného nejde dodat. Tak a ale Milanův je taky dobrý, já nechci být zlá, to je prostě těžký. Já ho a mám ráda. A kandidát takže... tady na prezidenta Bubble Logi teda? Milan Trump. Podívejte se. Jo, to je dobrý. Ten upřímnej pohled, o to jde. O to jde, o to jde. Já to řeknu jenom. Děkujeme, děkujeme. My dáme zatím písničku na psání. Čau kamarádi, Misty a Zbenďo, zahrajte prosím pro mou nastávající manželku Marcelu, Marcelku Skřivánkovou. Atmo Music, Valerie, děkuju, prosím. Igr Denny, tady je podepsaný. Igr, nevím, tak asi Igr. Není problém, hrajem to. Inženýr. Jasně, inženýr.